again, yeah? Dunstan. A tady je moje královská snídaně, ale první snídaně roku 2024, a ne zbytky ze včera. Chlebíček a dvě jednohubky. Myslím si, že ideální a zdravý start do nového roku. Tak my máme 1. ledna 2024 a my jsme s manželem na letošní naší první procházce na novoroční, takže je to hrozně hezký. A je docela teplo, viď? Tak dneska máme kolikátýho? Dneska máme, myslím, 4. ledna. A já poprvé vyrážím někam ven, mimo naší vesnici. A jo, venku to je takový ošklivý, nevím, buď to bych už radši, já už bych nejradši jaro, buď to hezkou zimu, anebo jaro, ale teď je to fakt takový ošklivý, no, ale vyrážím poprvé letos někam. Kromě jiného jsem taky byla na prvních letošních nechtech a potom jsme se sešli s manželem a zašli jsme tady na ten skvělý oběd a tady jsou už hotový nechtíky, jsou reálně úplně stejný jako ty předtím. A ještě jsem se stavila v Rossmannu, kde mě zaujal tady ten nádherný lesk a tohle je asi nějaká nová značka tam. Jsme doma, já jsem si udělala ledový kafíčko a miluju to, že piju ledový kafe a za mnou ty vločky. Dneska jsem se stavila v Rossmannu, takže ti ukážu, co jsem si pořídila. Jsou to teda jenom dvě věci. První z nich je tady ten Catrice korektor a já ho mám ráda, teď mi dochází, takže jsem si ho vzala znova, protože ten, co jsem si koupila, co mi teď dochází, jsem si pořídila po letech, že jsem se na něj nějak vzpomněla, nebo jestli mi docházel korektor a nedostala jsem se do Sephory v tu chvíli, tak jsem prostě vzala ten a fakt mi vyhovuje, takže jsem si ho vzala ještě jednou. A potom jsem si vzala od Beauty of Joseon, myslím, že se to tak čte, oční sérum s ženšenem a retinolem, protože moje oční sérum mi dochází. Takhle krásně vypadá to balení, jsem z něj úplně unešená, ještě jsem ho teda neskoušela a že ho dopotřebuju, tak ho teprve načnu, ať to neotevírám, dokud ho nebudu začínat používat. Teď mimochodem používám tady to od L'Oréalu. Revitalift Filler s kyselinou hyaluronovou. Ono se mi teda trošičku jakoby zbarvilo, jak můžeš vidět, protože jak používám i séra na obličej, pak se sáhnu pod něj, tak prostě se mi zbarvilo, ale používám ho dvakrát denně, celkem rychle ho spotřebovávám, takže si nemyslím, že by mu muselo být něco špatného. Zatím nevidím nic špatného na pleti nebo na tom očním okolí a líbí se mi, on má právě takovýhle tři kuličky, které jsou strašně příjemné pod těma očima. A to já mám ráda, právě tady ty různý chladicí kuličky a masážitka a takhle, takže z toho mám radost, to mi vyhovuje a přemýšlela jsem, že si ho koupím znova, ale pak jsem tam právě viděla tady to sérum, tak jsem si řekla, že to bude to od Beauty of Joseon a řekla jsem si, že bude fajn to prostřídat, tak tady tomu se vrátím zase třeba někdy příště. Já jsem si totiž od tady té značky pořídila tohle sérum, když nějak přišli do Rossmannu, myslím, tak jsem si ho hned pořizovala, to je tady to. A to ti asi tolik takhle neřekne, ale je taky s ženšenem a šnečím mucínem. A mám ho moc ráda, je příjemný na té pleti. A teď vše k mému nákupu. No, já se tu osadím i s mou ledovou kávičkou. Mně jsem teď manžel přinesl takový ten stroj Orbitrek, myslím, že se to jmenuje. Ne to kolo, ale to, jak tam u toho stojíš. Protože já jsem si řekla, že bych se na tom chtěla zajezdit. A tam, kde to máme normálně, kde normálně jsem dřív jezdila, teď už jsem teda dlouho nejela, tak je zima, protože tu místnost teď nějak nevyužíváme, takže tam netopíme. A nechce se mi do toho, tak jsem si řekla, že když to budou mít tady, že bych si zajezdila. Takže mi to přinese sem. Takže bych si potom, až tady spolu ještě něco probereme, chtěla zajezdit, tak uvidíme, ale musím říct, že mě bolí celý tělo. Bolí mě lejtka a bolí mě břicho, nebo jak to říct, prostě asi jo, protože jsem teda předevčírem i včera cvičila jsem podle Pamely. Nedala jsem si toho ani tolik, já ti to sem dám, co jsem cvičila první den a ten druhý den. Začala jsem teda hned úplně prvního, ale prvního jsme byli vlastně na procházce. Prvního procházka, druhý den cvičení, třetí den cvičení, dneska máme čtvrtýho a ráda bych si zajezdila na tom rotopedu, ale jak říkám, úplně jsem podle té Pamely toho necvičila tolik, jako dřív.
ale jako vypadla jsem z toho, co si budem. A já už jsem o tom hodněkrát mluvila, nebo mám takový pocit, že jsem o tom hodněkrát mluvila, že já jsem dřív jako jela Pamelu skoro každý den. Mě to fakt strašně bavilo a celkově jako pohyb a cvičení a hlavně jako tady to, že jsem si sama cvičila, co jsem chtěla. Potom, když jsem cvičila víc, fakt jako skoro každý den, tak samozřejmě dávala jsem si pauzy, ale mě to hrozně bavilo a hodně jsem cvičila s tím, že jsem si potom i dělala jakoby plány, tak abych projela všechny svoje partie. Ona vím, že i Pamela přímo na Instagramu dělala svoje plány, ale mě to tolik nevyhovovalo, protože prostě jsem neměla třeba chuť přímo na tohle video, takže jsem si to tak nějak skládala sama s inspirací od ní. A hrozně jako jsem to jela takhle, ale přehltila jsem se toho, bylo to hromě už moc Pamely a dala jsem si pauzu s tím, že jsem úplně přestala cvičit a řekla jsem si, že teď od nového roku bych to chtěla nastartovat a vím, že je to klišé, ale já prostě řeším tady ty datumy, mám to ráda, mám ráda nový starty, nový začátky, nový dávání si cílů a doufám, že dosáhnu svých cílů. No, takže jsem chtěla jenom říct, že jsem teda předevčírem i včera cvičila, dneska jsem si teda dala závazek, že se aspoň trošku projedu, protože jsem docela zničená. Abych řekla pravdu, tak uvidíme, jak mi to půjde nepodál, řekla jsem si aspoň něco pro ten pocit bych si dneska chtěla dát, takže tak. My jsme totiž měli dneska v plánu s manželem si zajít na večeři, jemu ty dávám nějaký hokej nebo co, takže koukej na hokej a že si potom zajdeme, právě za mnou včera s tím přišel, ale my jsme se celkem jakoby neplánovaně dneska sešli na oběd, takže jsem i říkala, že ani už nemusíme, že si uděláme pohodičku doma, takže on teď kouká na ten hokej, já se tady pokecám s tebou, potom bych chtěla vydat videjko, co jsem dostala k Vánocům, ho finálně dostříhat, vydat a hlavně zkontrolovat, teda já už mám nahraný na YouTube, ale zkontrolovat ho, no a že bych si právě mohla chvíli zajezdit, takže toť je dnes v plánu ještě, ale právě jsem si říkala, že bych ti tady mohla zodpovědět otázky. Já jsem totiž u mě na Instagramu dala prvního možnost novoročních otázek, u mě ve storyčkách, jak tam je taková ta možnost otázek, že dáš, takže jste se mě tam na cokoliv mohli zeptat a jestli mě tam ještě nesleduješ, tak určitě začni, budu za to moc ráda a můžeš se mě tam taky příště na něco zeptat a celkově plánuju tam teď být hodně, hodně aktivní. Já si myslím, že jsem byla celkem od léta tak nějak jako dost aktivní. Teď přes Vánoce to bylo trošku horší, respektive v tom prosinci tím, že jsem každý den sem točila vlogmasy, takže ty už jsou všichni venku, takže to se taky můžeš podívat, ale tím, že jsem točila ty vlogmasy, tak už nebylo úplně tolik prostor na ty storyčka, respektive já si to třeba všechno natočila, vyfotila, že to dám na storyčka a pak jsem úplně na to zapomněla to tam dát a už to bylo pozdě, no takže jsem z toho trošičku vypadla, ale ráda bych zase naskočila, mám nějaký plány, takže i na videjka, co nás teď čekají, tak doufám, že to všechno bude hezký, že se ti to bude líbit, že ti to se mnou bude bavit. A tak mi nezapomeňte odběr, budu za to moc ráda a myslím si, že se můžeme vrhnout na ty otázky, co mi přišly. Já se snažím odpovídat vždycky na všechno, samozřejmě já tady to dělám jako svůj koníček, chci, aby to bylo pro mě příjemné místo a stejně tak i pro tebe a chci být pro tebe co nejvíc otevřená, samozřejmě v určitých mezích, tak jak říkám, aby mi to bylo příjemné, ale pokusím se odpovědět na všechno, na co jste se mě tam zeptali. Já ty otázky dám vždycky tady takhle někde vedle mě, abys viděla, jak bylo přesné znění, protože já to mám v telefonu, na který točím a mám to tady přepsaný, školečka na papírku, takže abys viděla, jak zněla přesně ta otázka, tak ti to sem někam vždycky dám. A jako první otázku tady mám, co mě přimělo točit na YouTube. A plus teda, že mě slečna ráda sleduje, takže za to samozřejmě moc děkuju za podporu. No a co mě přimělo? Já ani nevím, co mě tak jakože začnu točit. Takhle, já jsem vždycky chtěla. Jo, mně se to hrozně líbilo. Někdy na střední škole jsem narazila na YouTube a od té doby mě to drží a hrozně jako ráda to sleduju. A když v mém životě potom už jakoby po střední škole přišly určitý změny, tak jsem si řekla, že bych mohla začít točit na TikTok. Kdy jindy, když ne teď. Všechno tomu tak nahrávalo. A líbilo se mi na tom to, že to nemusím vlastně nikde sdílet jako na Instagramu. Sleduj moje video na YouTube a tak, protože na tom TikToku si to žije tak svým životem a já jsem jako se bála si to dát prostě na Instagram, že jako já točím a dala jsem to tam poprvé
fakt až nějak v době, než jsem začala točit na YouTube, no. Takže po skoro roce, 3/4 roce, něco takového. Takže jsem to tam dlouho vůbec nedávala, že jako něco takového probíhá u mě, ale nějak si to stejně našlo jako k cestu k lidem okolo mě, ale asi tak nějak jakoby přirozenějiš, než kdybych prostě to vyhrkla a trošku jsem se bála prostě tady ten krok udělat, ale v tu dobu jsem cítila, že ten TikTok je to pravý, protože prostě jak říkám, nemusela jsem to nikde sdílet, prostě žil si to tam svým životem na tom TikToku a byla jsem takhle spokojená, no ale potom, když už vlastně jsem překonala tak nějak tady ten strach a viděla jsem, že stejně to tak nějak asi jako všichni okolo mě vědějí, tak že bych mohla začít točit na YouTube. A chtěla jsem začít vlastně před rokem, nějak když jsem začala, jakoby o Vánocích jsem si říkala, když jsem točila vlogmasy na TikTok, tikmasy, netočila jsem se myslím každý den, to určitě ne, ale každý den rozbalování kalendáře jsem točila. A strašně mě to bavilo a říkala jsem si, jak by bylo super točit jako vlogmasy na YouTube. No a řekla jsem si, že po novém roce bych mohla začít, takže tak nějak jsem potom, hned úplně v lednu, myslím si, že někdy v únoru jsem začala, nevím, nechci kecat, ale to bych se musela kouknout, ale začala jsem pak prostě, jsem si udělala video na YouTube a já jsem z toho radost, všechno si dělám sama, stříhám sama, učím sama, asi to jde dost na tom vidět, ale jo, mě to baví, tak nějak prostě začínám a uvidím, jak to půjde dál, ale prostě baví mě to. A takhle jsem se nějak splnila takový ten svůj, nechci říct dětský sen, protože jak říkám, já jsem začala někdy v prváku na střední sledovat YouTube, nějak těch 15, ale jo, takhle jsem začala točit a asi to tam tak nějak vzadu bylo vždycky v hlavě, no, že bych chtěla něco takového, že by mě to bavilo a konečně jsem skrz ten TikTok dostala odvahu se podívat i sem, vydat i touhle cestou a jsem na YouTube a baví mě to a doufám, že to bude čím dál tím líp, že si tak nějak víc osvojím tohle všechno a bude to líp a budou často videa a že ti to bude bavit a budu za to strašně moc ráda. Takže tolik k tomu, proč jsem začala točit na YouTube, jak jsem se k tomu dostala. Když už jsem mluvila o té škole, tak mi přišla i otázka, jestli stále studuju, nebo jestli plánuju studovat, nebo co by mě zajímalo. A to je moc zajímavá otázka, za to moc děkuju, nebo za všechny samozřejmě moc děkuju. A nestuduju, já jsem se na vysokou školu ani nehlásila, po střední škole jsem prostě hned ukončila studium, nebo jak to říct, prostě nehlásila jsem se ani dál. Jestli plánuju studovat, hele, nikdy neříkej nikdy, protože třeba moje kamarádka teď začala studovat, která taky po střední škole se už nikam dál nehlásila, a teď začala i s miminkem dál studovat a já ji úplně obdivuju, je úžasná, takže to je skvělý a třeba taky zjistím, že je něco, co by mě naplňovalo nebo něco, co bych chtěla dělat a potřebovala k tomu nějaký ještě další vzdělání, takže nikdy neříkej nikdy, ale teď momentálně to v plánu dál nemám. No a co by mě zajímalo, kdybych si řekla, že chci jít studovat? Toť otázka. Vím, že jsem od první třídy jsem chtěla být právnička, fakt celou základku jsem sněla o tom, fakt od první třídy o tom, že budu právnička, chtěla jsem mít i na takovou jakoby přípravnou střední s tím, nechtěla jsem mít úplně na gympl, protože jsem si říkala právě, kdyby nastalo to, že nebudu chtít jít na vysokou, tak jsem nechtěla jít už na gympl, chtěla jsem jít už na nějakou střední se zaměřením. A chtěla jsem jít na právě s takovýmhle, ale bylo to dál od nás, od domu a prostě všechno to hrálo tak jako proti, takže jsem šla na technickou střední a to úplně už se s tím neslučovalo, abych prostě tam se třeba prakticky neměli dějepis, někde myslím ve třeťáku snad jeden rok, něco takového, nevím, jo, takže tam už se to potom neslučovalo dál, abych šla na takovouhle vysokou, takže to už ani mě jako neláká, abych řekla pravdu, ale to mě dlouho drželo. A jinak jako asi tím, že teď mě hodně baví takhle ten YouTube, tak bych možná něco s tím spojenýho, jako marketing nebo něco takhle, nevím, nemám úplně jako představu, ale když, tak asi něco spojeného právě s tady tím, protože to mě hodně baví. Padla tu i otázka na to, že jsem v prosinci vlastně byla doma, že jestli jsem pracovala z domu, že jsem vůbec jakoby v žádném vlogomasu neříkala jako jdu do práce. Ale já jsem to říkala hned vlastně v prvním, tuším, že my jsme si akorát
pár dní před tím. No hned v tom prvním vlogmasu jsem to dávala, tam jsem si dávala i nějak datumy a říkala to tam, že jsme zrušili kancelář, takže se to i všechno tak sešlo s těma vlogmasama, že jsem měla prostor větší, tím, že jsme nikam nedojížděli a opravdu jako jsem byla doma, tak jsem mohla si to stříhat, točit, co jak jsem potřebovala, mohla jsem si to ještě víc zorganizovat, ten čas, jak jsem já chtěla. Takže to tak všechno si hezky kliklo a vyšlo a vysvětlovala jsem to hned v tom prvním. Mám tu i nějaké otázky samozřejmě spojené s manželem, s naším vztahem, takže se taky mrkneme. A máme tu jednu, jestli vnímám náš věkový rozdíl v určitých situacích. Já ti to zase to přesný znění dám sem, ale mám to tady takhle nějak napsané v té poznámce. Každopádně, jestli je znát náš věkový rozdíl. Já to asi nějak úplně nevnímám. My spolu trávíme opravdu hodně času. Co já teda spíš vnímám, tak tím, že manžel je opravdu hodně sečtělej a všechno celkově má velký přehled, takže v tom občas používá slovo, který nevím, co znamená. A hodně jako spíš takový ty témata, že třeba já se úplně nezajímám o dění ve světě, nebo ne nezajímám, ale prostě ne tak do hloubky, abych věděla, kdo kde je jaký prezident, kdo kde je jaký premiér, kdo kde v jakém období vládnul nebo prezidentoval a takový, a to on má o tady tom přehled. A třeba můj taťka, tak ten taky toho taky zajímá ho hodně historie, takže třeba o tom, když přejedeme k našim, tak si o tom hodně můžu popovídat, protože se mnou si o tom úplně nepopovídá. Takhle, já si to ráda vyslechnu, mě to baví, já se ráda takhle obohatím, ale nemám úplně čím jako přispět do tady té konverzace, takže takhle no, takhle. Nevím, jestli to je jako věkovým rozdílem, ale třeba když já si na televizi v obýváku pustím nějaký video na YouTube, který je prostě o kosmetice, tak to je spíš o tom, že prostě ho nezajímá jako kosmetika, jo? Vůbec nechápu proč, že úplně ho to netankuje a jako řekne, no dobrý, nějakou dobu jako to snese, ale potom hele, už dáme něco jiného. Ale jak říkám, to si myslím spíš bude tím, že ho úplně nezajímá kosmetika nebo nějaký vlogy. On kouká na moje vlogy, občas nějaký se mnou dá i od někoho jiného, ale tak jako opatrně s tím, no. Ale jinak jako, že bych viděla takhle rozdíl, já nevím. On, nevím. Neuvědomuju si to teď. A řekla bych to klidně, jako ježišmarja, to je úplně v pohodě, tak máme mezi sebou velký věkový rozdíl a řekla bych, že bych to někde jako cítila a myslím si, že spíš jenom tady v tom, no, takovýchhle věcech. Jako nepřiznám to, asi je o něco vzdělanější než já a občas to já zacítím, no, že tam občas z mý strany tady v tom nějaká mezera je, ale nevidíme v tom asi ani jeden nějaký výsledku, nějaký problém. Mám tu dotaz na afirmace a o afirmacích já se tady teď úplně rozpovídávat nebudu, protože bych jedno z příštích videí, na který se můžeš těšit, bych ráda právě zahrnula nebo věnovala afirmacím. Já už o tom dlouho mluvím, ale teď jsem si říkala, že když je ten nový rok, tak kdy jindy, když ne teď. Takže bych ráda i já svoje afirmace víc nakopla, protože teď toho bylo celkově docela dost a neměla jsem, nebo nenašla jsem si na to ten prostor, ale ráda bych se jim zase víc trošičku pověnovala a rovnou bych ti ukázala, jak já teda afirmuju, chci to víc promyslet, jo, proto o tom tady nechci teď tolik mluvit zpatra, vážně bych tomu chtěla věnovat jedno videjko, kde bych se o tom pořádně rozpovídala, co všechno se mi splnilo, jak přesně krok za krokem vypadají moje afirmace, protože je to úplně to nejjednodušší, já se v tom vůbec nevyznam, jo, to chci jenom říct. Nejsem do toho zasvěcená a vlastně nevím, ale tak, jak to dělám já, tak mi to funguje a vychází mi to. A udělala jsem díky tomu skvěle maturitu, udělala jsem díky tomu skvěle autoškolu a mám krásný život a všechno, takže ne, samozřejmě si dělám srandu, ale já bych ti to všechno chtěla předat a říct i to vlastně, jak jsem dřív mě vědomky dělala afirmace a co mi díky tomu vyšlo, jak ji dělám teď a
tak nějak všechno prostě to do toho zahrnula, takže na to se můžeš těšit a musím si to dát dohromady. Chci si to nejdřív právě všechno sepsat, protože mám tendenci strašně moc utíkat a asi, jestli se došme videa, tak víš, já prostě mluvím tady hodně z patra, všechno dělám upřímně, nestrojeně a chci, aby prostě tohle video zrovna dávalo hlavu a patu, takže si to potřebuju pořádně promyslet, všechno sepsat a pak ti to ráda natočím a chtěla bych co nejdřív jedno z příštích videí tomu právě věnovat. Pak tady mám další otázku ohledně manžela, nebo směřovaná na něj. Jaká část těla mě na něm nejvíc přitahuje? Tak to mě trošičku pobavilo, protože já se ho úplně jako nedělím na části. Ale nevím, asi jsem to nikdy neměla. Vím, že některým holkám se líbí jako ruce, nebo záda, když mají svalnatý, nebo ty žíly takový. Ale mně je to asi celkem jedno. To asi úplně nemám. Tady nejde jenom o manžela, ale celkově jako na mužích nemám žádnou takovouhle preferenci, že by měl mít to nebo to, že by měl být blondiák nebo tmavovlasej, že by měl být takový nebo makovej. Mě to asi jako, já to beru jako celek, jako balíček, no. Jasně, že na první pohled si všimneš prostě toho vzhledu, to je přirozený, to je jako nic proti ničemu, ale potom do toho vztahu partnerského, tak to já potřebuju jako celek ten balíček, potřebuju, aby měl hlavně něco v hlavě, aby byl vtipný, abych se nasmála a samozřejmě, aby mi i imponoval vzhledem, to jako je jasný, abych se vedle něj cítila dobře, abych prostě tak jako všechno, to je asi nebyla úplně otázka na to, co se mi líbí na mužích, to může třeba padnout příště, takže tak, ale abych se dostala k té otázce, která tu byla, tak nemám žádnou část, která by mě víc přitahovala než jiná. Nedělím si ho takhle, nikdy jsem nad tím popravdě nepřemýšlela. Padla otázka, jestli plánujeme miminko, ta tady už jednou byla, myslím si, že ve svatebním Q&A, když jsem dávala. A tam jsem to taky říkala, že tady na to se nikdy nikoho neptejte, je to strašně citlivý. Mě i pak napsali nějaký paní a slečny, že přesně, že na tohle se nikdy nemá ptát a napsali mi svoje příběhy a to bylo nevím, to jsem brečela teda, protože je to fakt strašně citlivá otázka a není úplně nejvhodnější se na to ptát. Já chápu, že jste na to zvědaví třeba u mě a jsem ráda, že spolu tady budujeme nějaký vztahy a kamarádství a všechno, takže za to jsem samozřejmě ráda a chápu, že vás to zajímá a ptejte se mě na cokoliv, to jako jo, ale tohle je zrovna taková otázka, nikoho jiného asi bych se úplně na to nezeptala. Každopádně, když tady je ta otázka, jestli plánujeme miminko, tak ráda bych někdy byla maminkou. To je jasný, já jsem hodně rodině založená, hodně citově založená a vždycky jsem prostě věděla, že chci být maminka a to ve mně stále je. Jaké jsou moje cíle na rok 2024? Takže určitě bych se chtěla zaměřit, nemám to tady teď úplně u sebe sepsaný, nemám, jako dávala jsem si to pro sebe dohromady, ale nemám to tady teď úplně sepsaný, takže budu mluvit trošku z hlavy, ale co bych chtěla, co mi napadne jako první. Určitě bych se chtěla zaměřit na svoji duševní a fyzickou schránku. Chtěla bych duševní a fyzickou stránku, no prostě na to, abych se cítila jak dobře v hlavě, tak v těle, jak jsem to myslela. A to jsem ti i říkala, že jsem právě teď už jako by byla každý den nějak fyzicky aktivní a to mi pomůže na obě dvě stránky, to vím, že mi to pomůže jak se fyzicky, tak v hlavě cítit líp, že prostě mi něco dělám, takže na to bych se chtěla zaměřit. Taky bych se chtěla zaměřit na tu moji pleť, nebo já se na ní zaměřuju už dlouho a snažím se i různou, jakoby tím, že to je hormonálního původu, tak se snažím i jako vnitřně to nějak řešit, takže zkusit třeba další metody, nějak prostě tady na to, chtěla bych se víc právě i na ty afirmace, protože vím, že se potom vždycky cítím líp. Mým cílem je taky tady YouTube, ráda bych tady byla co nejaktivnější, ráda bych se zlepšovala ve videích a doufám, že tady to mi vydrží a doufám, že tě to tady se mnou bude víc a víc bavit, takže YouTube určitě je takovým mým, co bych si letos chtěla, na co bych se letos chtěla zaměřit a na tu svoji jako
péči o sebe. Já bych se prostě chtěla líp cítit ve svém těle, už jsem o tom taky mluvila, ale jestli jsi třeba ty videjka neviděla, tak já jsem přibrala docela dost, jako to je vidět asi i, ale já i když jsem byla o dost hubenější než teď, tak jsem se vůbec necítila jakoby dobře ve svém těle, pořád jsem viděla jenom to, co je špatně, a teď když se kouknu zpětně na ty fotky, tak si říkám, pane bože, Aničko, co jsi blbla, teď co bych ti za to dala prostě, ale právě bych si to chtěla v té hlavě kliknout, tak abych se cítila dobře v každém těle, ale zároveň i zlepšovat tady to, jo, takže aby to nebylo tak, že kdybych si dostala třeba do toho stavu, kde jsem byla dřív, tak abych se cítila hezky, abych to v té hlavě, aby mi to i kliklo, takže na tomhle bych chtěla fakt zapracovat na sobě a doufám, že se mi i tohle zadaří, no, takže to jsou takové dvě hlavní věci, co mě teď napadají, jaký jsou moje cíle na rok 2024. Je tu dotaz i na manželovu přezdívku Miki, takže na to taky ráda odpovím. Určitě si to mohla zaznamenat právě třeba v nějakém vlogmasu, kdy jsem mu řekla Miki nebo on mě a říkám si tak oba. A vzniklo to tak, když jsme spolu začínali, tak mi manžel napsal do zprávy místo Miláčku Mikláčku a tak jsem se jako nad tím pousmála Mikláčku a vzniklo z toho, že to takový líbivější je Míkáčku, takže si říkáme Míkáčku, Míkáčci, a nebo jako on mi říká Mikinko, a už to tak nějak různě komolíme a zkráceně prostě Miki, takže já mu říkám Miki, on mě Miki, Míkáčci, no, Mikinka jsem jeho Míkáček. To zní divně to takhle říkat, ale prostě takhle vznikla už v té době přezdívka a říkáme si tak už v běžném životě, prostě je to Mickey, už to ani nějak jako neregistruju. Tip na to, jak být stále pozitivní a optimista, no to bych taky ráda věděla. Ne, to si dělám trošku srandu. Já si myslím, že jsem dost pozitivní člověk, že jsem optimista, ale taky ne vždycky, obzvlášť když se má něco udát, tak já už vidím ty nejhorší scénáře, co prostě se může stát a takhle, jo, takže určitě jak nejsem největší optimista nebo pořád jako usměvavá, i když jako jsem docela usměvavá, bych řekla. Ale taky prostě to není 100% mýho času, to asi není nikdo, to jako by bylo asi trošku divný. Já se snažím dělat věci, co mě činí šťastnou, takže právě třeba tady točení na YouTube, hledání si cestu k těm věcem, co dělám ráda, abych je dělala co nejčastěji. Taky mám to, že já se pořád na něco chci těšit, pořád mi nějakou vidinu něčeho, za čím jakoby si jdu, na co se můžu těšit, jo, to znamená, a může to být maličkosti, může to být káva s kamarádkou, může to být něco velkého jako dovolená, může to být něco, měla jsem tenhle rok, nebo tenhle loňský rok, dlouho tu svatbu, prakticky půl roku jsem se pořád těšila na tu svatbu, pak jsem si užívala to manželství a takhle a teď zase třeba mám nějakou vidinu toho, že se podíváme někam na líbanky, až bude trochu víc času a prosím, pořád mít něco před sebou, zítra mi sem přijede kamarádka, takže se těším na to, že mi přijede kamarádka a pořád mít něco jakoby před sebou, na co se můžu těšit, to mě dělá hodně šťastnou. Hodně šťastnou mě dělá má rodina, hodně šťastnou mě dělá můj manžel, moje kamarádky, lidi okolo nás, takže asi jsem si to, ale tím jsem si taky musela projít, taky jsem si to musela hodně utříbit, dát si jasný priority a pořád na tom pracuju, zase prostě já se pro něco natknu, jako tady pro YouTube a potom bohužel prostě jdou nějaký stránky pryč, jako třeba právě setkávání s přáteli, takže najít v tom nějaký balanc, taky to prostě není vždycky jednoduchý a nerada bych někoho upozaďovala a z toho jsem potom taky jako smutná a prostě já doufám, že mě aspoň trošičku chápeš, není všechno prostě jenom růžový, ale snažím se to vidět pozitivně všechno, protože co jinýho? Jako co jinýho zbývá prostě, proč se něčím trápit, myslím si, že o tom život není a pořád je mi 23, pořád toho mám hodně před sebou, ale a nechci tady se sebe dělat nějakou chytračku, to vůbec, ale tak, jak to vnímám já, zeptala jsi se mě, takže to řeknu, jak to vnímám já, vnímám to tak, že na co se furt něčím trápit a já si to sama sobě musím připomínat, pořád, já se trápím nad každou blbostí, když se mi něco ošklivého stane, něco prostě se strapním, pořád to v sobě mám, ale jako proč ve výsledku, co?
No, takže tak, ale určitě to je i tím, že mám vedle sebe můj manžel, tak ten je veliký optimista, hodně mě toho naučil, hodně mě toho předal a cítím se vedle něj dobře, takže mi je dobře, takže se pak usmívám. A potom tady mám otázku i na předsevzetí a na to, jestli cvičím pravidelně. To jsem teda tak nějak si myslím zahrnula do té otázky na cíle 2024, ale jenom si to tak zrekapitulujeme. Cvičení pravidelně, dlouho jsem teď necvičila. Fakt jako, myslím si, že celý ten loňský rok byl takovej docela... Jo, měla jsem nějaký období nahoru dolů, ale... Úplně to jako nebylo hončo, to nebudu kecat, takže bych ráda začala cvičit zase pravidelně. A teď, jak jsem právě cvičila tu Pamelu, tak mě to hrozně bavilo, jak jsem potřebovala tu pauzu od ní. Kterýkoliv video jsem zapla, tak ale teď úplně mě to bavilo, no. Takže doufám, že mi to vydrží nějakou dobu a že se do toho zase dostanu. Takže tolik k cvičení, dřív ne. Ráda bych to teď nastartovala. Já jsem dávala i anketu na YouTube, ne na YouTube, na Instagram právě, jak to máte se cvičením vy. Takže já to mám teď teda, takže bych ráda začala. No a předsevzetí jsou teda to, abych tady byla co nejaktivnější, abych se o sebe starala, abych jedla právě co nejlíp, co nejvíc si vařila doma, protože to taky teda jsme teď jedli skoro pořád jenom venku nebo hodně nezdravý věci doma, takže bych ráda nastartovala nějaký jakoby svoje vaření víc. Ráda bych se aspoň každý den nějakým způsobem hýbala, nebo nechci si dávat úplně každý den, protože vím, že potom mám výčitky a vykašlu se na to úplně, ale co nejčastěji bych aspoň nějaký pohyb měla, který mě bude bavit. No a to jsou takový ty z toho veřejného života, nebo veřejného, to nechci úplně takhle říkat, ale z toho, co sdílím, z té stránky našeho života, co sdílím. Potom mám samozřejmě i nějaký z té, kterou si chráním, svoje soukromíčko, a co úplně ven nedávám, ale tam mám taky samozřejmě nějaký předsevzetí. Ale tím, že já především točím vlogy, tak si myslím, že se můžeš těšit na to, že tady spolu budeme procházet nějakou tady tou mojí cestou, na kterou bych se ráda zaměřila skrze právě tu stravu. A i když jako jsem úplně nechci dávat recepty, jo, protože to, co já vařím, to není úplně jako něco, co by spotřebovala mít taky, ale určitě něco taky vyzkoušíme. A potom právě skrz ten pohyb a celkově, jak se mi daří, nedaří, takže to uvidíme. Ráda bych si taky jako předsevzetí jsem si dala, že bych si tady to chtěla trošku nějak tu svoji pleť dát dohromady, ale tam fakt se snažím a úplně to není stoprocentně, nebo nevím, za který provázek táhnout, aby to bylo v mojí regulaci, v mých rukách, tak uvidíme, no. Budu samozřejmě ráda, když ty mi napíšeš do komentáře nějaký předsevzetí, který jsi zdala, o který by se s náma chtěla podělit a třeba nás tím ještě inspiruješ, pořád máme začátek roku, tak třeba se ještě inspirujeme. No a to je vše z otázek, já za ně moc děkuju ještě jednou, kdyby ses mě na něco příště chtěla zeptat ty, nebo mě chtěla mít víc v kontaktu se mnou být, nebo jak to říct, každý den se snažím být aktivní u mě na Instagramu, tak mě tam sleduj. Tak, to je to, co jsem chtěla říct. No, mám tady zbyteček kafička, takže to si teď půjdu dopít. Půjdu uklidit a půjdu si pak na ten orbitrek, rotoped, nevím, co to je, zatvičit. Máme tu sobotu, první víkend tohohle roku a my vyrážíme na první randíčko tady toho roku, takže já se moc těším. Jdeme teda do kina, takže já si jdu převlíknout, ale beru si nějaký pohodlný outfit, v kterém mi nebude zima, protože mě je v kině vždycky zima. A chtěla bych si vzít tady ty svoje agy, které jsem dostala k Vánocům. Chci s nimi udělat vlastně první outfit, kromě toho, když jsem si je vzala, když jsme je kupovali, příběh jsem ti o tom už říkala, ale chtěla bych si je vzít. Našla jsem se nějaké outfity na Pinterestu, takže uvidím, co vymyslím a jdu se oblíknout a ukážu ti, jak to dopadne. Tak, tady mám outfit, mám k tomu ty agy. Spoustu z toho jsou dárky k Vánocům, takže včetně doplňku, takže se můžeš kouknout na video, kde jsem ukazovala, co jsem dostala k Vánocům, plus kde ještě hodnotím rok 2023. Ještě kabelka. Jak jdou ty hodinky k té kabelce? Nemám slov. A můžeme vyrazit na rande. Teď možná trošku líp uvidíš ten outfit, také botičky. A kabelka, hodinky, miluju to.
No a my už jsme na cestě, vyrazili jsme s tím, že jsme se ještě cestou stavili pro jeden balíček a dostala jsem čokoládový srdíčko a pak už jsme přijeli do Liberce, kde jsme teda šli do kina. Naše pocity z filmu a to, jak se nám líbil, ti zhodnotím, jakmile přijedeme domů. Každopádně, když jsme přišli do kina, tak jsme si koupili ještě kolu. A pak už jsme se šli posadit do sálu, byli jsme v tom velikým, kdo zná kino v Liberci, tak ví, tady by měl být nějaký ten super čupr zvuk, takže to bylo fajn. A pak naše kroky mířily do Mekáče, po hodně dlouhý době jsme si tam něco dali a bylo to super. A jsme doma z kina, já vůbec nevím, jestli jsem ti to řekla, ale teda byli jsme na Aquamanovi a za nás jako nebylo to špatný, ten začátek takový jako nic moc, potom docela jo, dobrý, hezká pohádka asi, proč ne? No ale já ti teď ještě ukážu, já jsem se dneska vyzvedla balíček, myslím, že jsem ti to sem taky točila. Tady ho mám a jdeme ho spolu rozdělat. Bych nerada ukázala adresu. A tady uvnitř máme tělové svíce. Já jsem na to strašně zvědavá, že jsem to vyndala z té folie, tak takhle vypadají. Jsou teda s tea tree olejčkem a měl bych být 30. S tím, že já jsem viděla na Instagramu, možná ti to taky neuniklo, protože to mělo hodně schlídnutý, takový videjko od slečny, která říkala, že jí to pomohlo s akné a chudák ho teda měla docela dost silný. Říkala, jak na to trpěla a já jsem se s ní tak statužnila skrz to psychické trápení a všim. A vzhledem k tomu, že já vím jakoby původ, já mám hormonální akné a mám ho teda hlavně takhle tady. Bolí to, je to strašně nepříjemný, vždycky chvilku je to lepší, chvilku horší. A já se snažím zaměřovat i na léčbu jakoby zevnitř, nejenom ty krémy, ale i jakoby ten původ. A tady to mi přijde takový, nevím, jestli to je úplně jako léčba zevnitř toho původu, asi jako úplně ne, a nevím, jestli to zabere tady na to hormonální a ne prostě na klasický akné, ale prostě řekla jsem si, že to zkusím, protože už jsem fakt zoufala. Objednávala jsem to teda na stránce Hoxy, protože i ta slečna to měla z té stránky a vzhledem k tomu, že s ničím podobným nemám žádnou zkušenost, tak jsem věřila tomu, o čem tam ona mluvila. Tady to teď tak strašně hezky voní díky tomu, ale ona vlastně mluvila o tom, jak se to má používat. Píše to i přímo na jejich stránkách, jakoby takovou kůru. Těch 30 svící by mi na tohle mělo stačit a ještě nějaký možná na potom. Myslím, že jsem to nějak počítala. No, uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jak to zabere. Chci tomu dát šanci. Tady těch 30 svící s tea tree olejčkem vyšlo na, i s poštovným, co jsem platila, 1059 korun. A uvidíme, no, cítím, že se mi dějí další boláčky takhle podkožní, tak uvidíme, jaký z toho budou pocit a určitě tě potom o tom budu dál nějak informovat, chci to poctivě, tady budeme s manželem pálit, tak jsem zvědavá, ale určitě ti potom dám vědět nějaký ten výsledek, jestli nějaký bude a jaký. Ale to znamená, že já se teď půjdu odlíčit, ať má se to dělat na čistou pleť, tak ať ji mám čistou a půjdeme na to. Přijeli jsme teď domů z nákupu, nebo respektive já už jsem ho i uklidila, sepla jsem si teda na to vlasy, už trošku jsem si udělala pohodlí. Půjdeme si dát kafe a uděláme si už prostě pohodičku, ale chtěla jsem ti říct, že my jsme vlastně teď poprvé zkusili nový styl nakupování, nebo něco, co bych teď chtěla pro rok 2024, víc zkusit zařadit, jestli nám to nebude vyhovovat víc. A to, že já vždycky, když jsme šli takhle jednou za čas na větší nákup, ne takový to jenom, když někde jedeš, koupíš pečivo, že potřebuješ šunku nebo něco takového, takový ty menší nákupy, ale když jsme šli na velký nákup, tak jsem měla celý velký seznam, vždycky jsem ho hodinu psala, co všechno je potřeba nakoupit položku po položce. Ale teď jsem si prostě sedla a udělala si seznam tak nějak všech potravin, co bych chtěla nakupovat, co bych chtěla zařadit do našeho jídelníčku, nebo co už tam máme. Udělala jsem si jeden velký seznam a podle něj jsem se řídila. Nekoupila jsem úplně všechno, ale mám vždycky nějakou tu sekci, kde mám prostě třeba hlavní, jakoby hlavní masa a takový, kde jsou krevety, mletý maso, kuřecí prsa a tak. A jela jsem jenom to, na co jsem zrovna měla chuť, to, co jsem chtěla a takhle bych to nějak chtěla jet. S tím, že samozřejmě si tam budu moc dopisovat věci, když ještě něco napadne. Tady to byl teď první nákup s tím, takže uvidím, jak nám tady to bude vyhovovat, tady ten systém. Vlastně myslím si, že by to mohlo být fajn v tom, že občas se nám stane, že jakoby nakoupíme třeba přílohy, ale ne prostě dost masa, nebo jak to říct. Myslím si, že bychom tě mohli zamezit tomu, aby jsme plýtvali jídlem a
jo. A vždycky ten nákup mám jakoby u sebe už připravený. No uvidím, jak mi to bude vyhovovat, jak to bude, ale to jsem ti jenom chtěla říct, že to je taková změna v roce 2024, protože od toho nákupu se to odvíjí, že jo. Pokud chci líp jíst, pravidelně jíst, zdravěji jíst, tak ty potraviny musíme mít doma. Hlavně právě, protože chci jíst víc doma, jelikož teď ke konci roku, nebo celkově rok 2023 jsme jedli hodně venku a málo jsme si vařili, nebo jako vařili, ale prostě chtěla bych víc se do toho ponořit a základ je právě mít ty potraviny vůbec doma a nakupovat, takže to jsme právě teď udělali a chtěla bych to co nejvíce zjednodušit pro nás, co nejvíc urychlit ten čas a myslím si, že taky to bude fajn, takže uvidíme, jak to bude, ale mám z toho radost, nakoupili jsme fajn věci, mám z toho radost, ale taky jsem byla v Rossmanu a chci ti ukázat, co jsem si pořídila. Mini Rossmann haul. Jako první tady tu vodu od Tomáš Arsov, myslím, že se jmenuje. Něco jsem od té značky neměla, nevím jaká je, ale tady to je regenerační keratinová voda. A mě podle toho popisu používání připomněla ten wow spray, co jsem měla, který mi vyhovoval. A jelikož jakoby, já nemám úplně v Sephoru jako... Já nemám Sephoru úplně hned jako vedle baráku, takže se tam tak často nedostanu. A já nevím, proč já nerada objednávám, nebo prostě mám radši do té Sephory přímo. Co hezky to voní, no. Ale přišlo mi to tím sprayem, tím stylem podobný, takže uvidíme, jaký to bude. Jestli si použila tohle nebo něco jiného od tady té značky, tak mi klidně napiš svoji zkušenost, budu ráda, jestli se třeba víc na ní mrknout. Zatím jsem vzala jenom tady ten jeden produkt. Tady to mám teda z Albertu, ale vzala jsem si i Abatis, tak ho taky rovnou ovoníme. Já si vždycky roky beru jenom jednu voní a teď jsem vzala poprvé jinou. Rose Gold jsem vzala. Hezky voní. Já už si roky kupuju jenom tady ten třešínkový, ale prostě řekla jsem si, je čas na změnu. A já ho úplně nepoužívám tak často, snažím se tomu vyhýbat, ale ten hezky voní. Ale ráda ho mám vždycky doma a tady už mi hodně dochází, tak jsem ho radši vzala tamten. A taky jsem si ještě v Rossmanu vzala od Purity Vision tady to růžové omlazující hyaluronové sérum. Takhle vypadá, nikdy jsem ho neměla, ještě měli levandulový, který se mi líbilo, ale vzala jsem tady to, protože tam to bylo jako sklidňující, ale nevím tady, co se mi líbilo jako ta regenerace. Tam i přímo mluvili o tom akné v popisku toho levandulového, že je fajn i pro aknózní pleť, ale nějak mi tady ten sedl víc, nevím, když mi bude vyhovovat, ráda zkusím i ten druhý. Já se občas kupuju od Purity Vision tu jejich vodu, právě růžovou. Ale to má hezký balení. Je teda s veganským kolagenem a přesličkou rolení. Ale podívej se na to balení. To vypadá hezky. Je to skleněný. Takovýhle aplikátorek to má. Já teď totiž nemám žádný sérum s kyselinou hyaluronovou a ta je hrozně fajn pro pleť. Takže jsem se ho vzala. Důležitý je předtím, než si dáš sérum s kyselinou hyaluronovou pleti vždycky navlhčit, takže třeba tady v tom by bylo ideální s tou jejich růžovou vodou, klidně si to přestříkat a potom si dát tady to sérum. No určitě ti dám pak v nějakém vlogu nebo u mě na TikToku 100% ve spotřebovancích vědět, jak mi vyhovovalo, ale moc se mi líbí teda ta lahvička, no, takže uvidíme, jestli pak zkusím, když tak ještě i to levandulový, uvidíme, jak to sedne. No a to je všechno, to byl celý mini haul. Tak toho bylo hodně co. Ale já už se rovnou s tebou rozloučím i u tady toho videjka. Budu moc ráda, když mu dáš like, když mi napíšeš komentář a když mě budeš odebírat, z toho samozřejmě budu mít největší radost. My si teď budeme udělat kafe a dáme si pohodičku a já se na tebe moc těším u příštího videjka.